viděli jsme to tátu, že to vysvětlí. Pájo, musíš vyhrát a ztratit hodně sil, ok? Ale to musí nejít moc pro Markova, co se být. Macho tam byl, viď? Sručenský. Macho s kým? Sručenský. Sručenský Macho. Přichodaví se starý... Macho... Nebolik mistrů zahrávka, kdo je, ty vole. To chytí, ano, takže to ještě se rozhledá. Který dva furt vede hekre, jo? Chlapi šupince, frzikonci, dáte. Co to dáme hrvá? Tá
Tak já jde na to spustu, jo. Nějaká pauza? Jo.